Tak vážení přátelé, náš Kopy se houpal a spadl a utopil se. Tamhle vy ho asi nevidíte, no ale on tam plave. Takhle. Už je asi tamhle u toho jezu. No. Tak se rozlučte s Kopym, který stojí tady. Takže je popruh, na kterém tady jezdíme. Je to popruh velmi kvalitní. A samozřejmě kvalitní ocely. No, už je teda spolu. Tak to jsou speciální všechny. To se říká na dedu, když se to zavazuje. Protože toto je základní všechno, která to všechno drží. Vidíte, že ji mám úplně na všem. Tady ještě nohavičku se může trochu přitáhnout. Tak přitáhně! Přitáhneme takto, položíme a dotáhneme. Tak to se tady obtahuje všecko. A musíte to zase vrátit. Tak toto je základní a tohle je přidaný, jak jsem už ukazoval. Počkej. Tak já to takže dostanu tady proto. No, Kopy, ty jsi to musel hodit to. To je vlastně, jak jsem říkal. Používáme trojúhelníkový karabiny, takže vždycky vložíme. Tohle to musí být zazvachlý. Profilíklo. Tak. Tak, vidíte, už je to tam. Ano. A teď si dáme nějakou takovou základní. Hele, toto je vždycky jenom jištění, takže pokud byste spadli, tak to držíte. Jištění vypadá takto. Použili jsme vlastně klasický stromolezickou smyčku, která se používá vlastně klasicky. Takže vezmu, roztaším si, propřím se a teď mi jenom ujede ruka, spadnu a když tam vyset. To jsou vlastně kvalitní ve všech formách života. Takže můžete třeba i padat. Třeba pokud vás to se strčí, můžu poprosit, když se takhle postavím na rok, což s ním nemá dělat, pozor, pokud nemáte zajištění. Takhle vidíte, krásný padám. Můžu třeba i skočit do sám. Skáču do Kopy! Tak, dobře. A takhle se točí třeba i různé kaskadérské filmy. Yes! Tak a můžete se podívat třeba i do té výšky, jestli tam nahoře houpe. Vidíte to, tak ukážeme to třeba takhle, já se takhle rozběhnu. No, můžeš, dal jsem detail. Tak jo. Tak a teď třeba můžeme skočit do hlubin země. Tak pokud znáte film jako sebevraždy, to se na toho tam trenér dá dokonale točit. Teď ukážeme takovou sebevraždu a potom i vraždu. Takže jdu. Musíte si nemůžu s životem. Takže nahoře se popruh drží. Ještě vám ukážu, co dělá lano, když vibruje. Takže takhle mám všechny popruhy správně daný. Než mi se to právě zatáčet, takže proto používáme samoodstáčeče. Tak vezmu. Pojďme i nějaký takový rozběh. Tak a teď bych poprosil kameru, aby dal záběr na tu větev, co to nahoře dělá. Aby viděli posluchači, proč tam nelezt. Takže zase rozběh a... No, dobrý. No, tak teď si můžeme dát třeba skok do prdele. To bych spísnal, můžeš to písnout? ne. Skok do toho viděl? Tak stříhnout to možná i umím. Teď si můžeme takhle dát ještě jeden takový skok do hlubin času. A můžeme dát ještě jeden, protože ty posluchači určitě říkáte, to je macher. Nejsem. Všechno spočívá na mým věcí. Někdy jsem chtěl vyzkoušet, ještě se na těch houpačkách dá jet jednou rukou. Teď to vyzkouším sám, pokud by se mě spadnout, tak si dokážu. Takže... 3, 2, 1, teď. Vidíte dá. Ale zkušeně hodně popruhy. Takže to dám teďka. Ještě jednou to zkusím, ale zkusím to takhle. Vidíte, už si spadnu. To máme přidrželi a urvaleme ruku. Samozřejmě, to se dá využít i na jiné věci, třeba na... A to byla sebevražda doslova. A je to velmi hodné na... Kopy, myslím, že už dnešní lekce houpání se s jištěním může být konce, takže všechno z